Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Opět se podíváme na zajímavý telefon od konkurence, tentokrát ale zamíříme trošku zpátky v čase, protože se nedíváte na žádnou novinku, která by právě teď atakovala současný trh, a díváte se na model BlackBerry 9800, telefon, který už má za sebou více než 2 roky života. Nicméně myslím si, že je vhodné si tento telefon připomenout, protože pro společnost BlackBerry to byl velmi důležitý model, který předznamenal jakýsi přerod celé společnosti a celého toho portfolia telefonů až do té současné podoby, kdy nyní už máme na trhu prakticky jenom telefony s operačním systémem v verzi 10, ačkoliv výrobce sem tam vydá ještě i telefon se starším operačním systémem v verzi 7. A já jsem kdysi měl telefony od BlackBerry strašně moc rád, vyhovoval mi jejich rychlost, naprostá stabilita, nevadilo mi nedostatek aplikací, protože kvalitní aplikace byly a fungovaly výborně, a skutečně výdrž, rychlost a plus špičková QWERTY klávesnice, to byly důvody, proč se mi BlackBerry hrozně moc líbilo. Jak ale výrobce se postupně začal měnit a začal se zaměřovat na trošku jiný segment uživatelů, jiný segment zákazníků, tak jsem nakonec telefony od BlackBerry opustil, ale manželka je používala ještě asi 2 roky v naprosté spokojenosti. Nyní používá Nokia E72, kterou si v brzké době také ukážeme. Co ale chci říci, mně se nyní podařilo získat tento telefon, to znamená model BlackBerry 9800, ve stavu v podstatě nového přístroje, protože ten telefon nikdy nikdo nepoužíval, takže jsem nezaváhal a ten telefon jsem si zakoupil, protože myslím si, že do budoucna to bude pěkná rarita a je to krásný špičkový telefon a možná se budete divit, ale ani po těch 2 letech mu to stáří nijak moc neubralo. Pořád je to atraktivní přístroj na komunikaci a pořád si myslím, že v mnoha směrech nemá ten telefon ani v současné době konkurenci. Čím tedy ten telefon zaujal, čím byl tak přelomový, to je vidět, možná to není zřejmé na první pohled, ale pokud teď sledujete, jak ovládám ten telefon, tak je vám to asi jasné. Ten telefon totiž samozřejmě má tu špičkovou QWERTY klávesnici, ta tlačítka jsou pěkně seříznutá, psaní, zadávání textu je skutečně luxusní, ale nechybí mu ani dotykový displej, pomocí kterého můžete rovněž ten telefon pohodlně a dostatečně rychle ovládat. Já v něm teďka mám svou soukromou SIM kartu, ale to není důležité, spíše chci říci, že jako rezervní telefon teďka se BlackBerry 9800 výborně osvědčuje, a o tom mluvit nechci. Takže nejenom, že jste mohli využít ten optický touchpad nebo trackpad, říkejme tomu, jak chcete, a už jste skutečně mohli ovládat ten telefon skrze přímo dotykový displej. Ten displej má uhlopříčku 3,2 palce, rozlišení je 360x480 pixelů, to znamená naprosto bez problémů pro běžné použití a skutečně ty běžné úkony můžete bez problémů dělat, aniž byste byli nuceni vysouvat ten telefon. Také ta softwarová klávesnice sice má za sebou 2 roky života, ale troufám si říci, že bez problémů soupeří i s novými klávesnicemi, které najdete v operačním systému Android, a BlackBerry už v té době to mělo skutečně velmi dobře zvládnuté, velmi dobře vychytané. Zmiňoval jsem rychlost toho operačního systému. V modelu 9800 už byl systém 6. verzi, který sice nebyl, nebo aspoň z mého pohledu nenabízel tak velikou výdrž jako ta předchozí verze systému. Nicméně pořád ta výdrž bez problémů zvládla 2-3 dny velmi intenzivního nasazení a to je určitě nadstandardní výsledek. Výrobce už se ale zároveň začal zaměřovat na to, aby to uživatelské rozhraní bylo poněkud atraktivnější a aby přitáhl více zákazníky, kteří do té doby o BlackBerry v podstatě neměli vůbec žádný zájem. Podle mě to dopadlo nakonec přesně naopak, ani modely jako 9800 nepřitáhly nové zákazníky a naopak výrobce přišel o ty zákazníky, kteří mu dříve fandili, ale takhle zpětně po 2 letech už je to samozřejmě hodnotí velmi jednoduše. Vysouvací, ale velmi kvalitní konstrukce můžu jen a pouze pochválit. Ten telefon váží celých 161 gramů, není to tedy žádný drobeček, ale je to skutečně komunikační zařízení, takže v ruce cítíte, že zkrátka něco pořádného používáte
a ja za tohle výrobce určite chválim. Tie rýchle reakcie nemá na svedomí jenom ten operačný systém, ale také výkonný procesor, tak 624 MHz. Niekteří z vás sa možná nyní snejí, v dnešnej dobe už to není nijak závratná hodnota, ale bavíme sa o jednak starším telefonu a jednak o zmiňovaném operačním systému, ktorý vždycky byl odladený z mého pohledu mnohem lépe než cokoliv podobného v té době, takže naprostá paráda. Navíc 512 MB operační paměti RAM zajišťovalo naprostou stabilitu, je to hodnota, se kterou se v telefonech setkáváme i v dnešní době, takže tím spíše před 2 lety to skutečně byla pohoda. Záda telefonu vidíte, že žádné lesklé plasty, ale seriózní, pěkné, decentní provedení, nechybí fotoaparát s přisvětlovací diodou, fotoaparát s rozlišením 5 megapixelů, takže ten telefon nejenom, že byl špičkový na práci, ale uměl také samozřejmě bavit. Co se mi hodně líbí, ta tlačítka na horní straně telefonu přispívala hodně k takové lepší ovladatelnosti, všechno je snáze dostupné, se všemi funkcemi se lépe pracuje než u většiny jiných telefonů. Možnosti ovládání jak přes hardwareovou klávesnici, tak přes ten displej, tohle také byla paráda. Co bych vyzdvihnul, nebudu se bavit o rychlých datech, nebudu se bavit o podpoře Wi-Fi, to je samozřejmost, ale vyzdvihnul bych rozhodně integrovaný GPS modul. Samozřejmě nechci chválit to, že v tom telefonu je jako spíše tu přesnost, protože je radost ten telefon používat a platilo to i pro jiné telefony BlackBerry. Ta GPS je skutečně extrémně přesná a to i bez internetu a ani v dnešní době většina telefonu nemá takto přesnou GPSku. Já si vzpomínám, když jsem jednu dobu hrál geocaching a chodilo nás více hledat z kríše, tak zatímco ostatní hledali, tak já jsem s BlackBerry telefonem v podstatě najisto nacházel podle přesných souřadnic a nemusel jsem až tak moc hledat. Byla to skutečně paráda i v dnešní době třeba na turistiku do přírody. Ta GPSka v kombinaci s programem TrackBuddy je skutečně velmi ultimativní a silné řešení, které můžu jen a pouze doporučit. Za mě, co říci na závěr, je obrovská škoda, že výrobce opustil svoje telefony, kterým takovou dobu fandil a kterému přinášeli jak spokojené zákazníky, tak i dostatečné zisky. Bohužel výrobce prostě chtěl být ještě úspěšnější, chtěl být ještě větší a na to nakonec dojel. Současné telefony se mi sice taky docela líbí, nemůžu říct, že by mě nechávají chladným, ale nový operační systém už z mého pohledu prostě není takový, jako tomu bylo dříve. Samozřejmě, že chápu, že BlackBerry potřebovalo udělat nějakou změnu, nemohli dál stejnou cestou, co si budeme říkat. Ta grafika toho operačního systému nějak extrémně přitažlivá a atraktivní není. Na stranu druhou výrobce to podle mého měl udělat prostě citlivěji, co možná zmíním a ukážu, teď se dívám, kam chci kliknout. Podpora schémat. V dnešní době řešíme to, jak si telefon přizpůsobit k obrazu svému. BlackBerry měl už v operačním systému ve verzi 5 podporu schémat, kdy skutečně bylo možné kompletně překopat vzhled toho telefonu a já zde mám jenom jedno schéma, které aktuálně používám, ale vidíte, že ten telefon rázem vypadá úplně jinak. A musím říci, že kombinace černé a bílé barvy, zvláště když ještě vidíte tu klávesnici, tak to už je naprostá paráda a myslím si, že i tohle je chyba, že to výrobce opustil, protože lidé tomu fandili, byla spousta aplikací, byla spousta schémat, vypadalo to a fungovalo to moc pěkně. Ale už se to stalo, už se to nedá vrátit zpátky. Já jsem rád, že se mi podařilo sehnat model 9800 a mám jej skutečně ve stavu nového telefonu, takže ten už si nechám na hodně dlouhou dobu a aktuálně plní roli mého rezervního telefonu a naprostá spokojenost nabíjím v podstatě jednou týdně a tomu přístroji to takto stačí. Za mě pro tuto chvíli vše, omlouvám se, že jsem to trošku protáhl. Já vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.